Tak jo, tady označivej. Jo, jasně. Jo, okay. A tenhle je to normální, OK? Jo, jasně, takže tenhle hledáme. No, jasně. Jo. Tenhle jo? No, jasně. Děkni si, jak budeš jít. Tak jdeme, jdeme. Na čisto? Jo. Tak to si dá, vole, brýle. Máš jenom jeden pokud, jednou označíš a bude tam, kde se jít. Tady není. A nebo tady. Tak díky, vrátko, za pane. Dobrej. Dáme si dva vlastky. Jasně. Není problém. Je to jednoduché, jestli se špatně koukáš. Hele, udělám to ještě jednou, jo, ale v klidu pomalinku. Jste tady dva, tak se koukejte, jo? Tady není. A nebo tady. Oh! Do prdele! Prač! Ale nemám na to. Dobrý. Jako, bych tady přišel všechno. No, jako byli tady lidi, co jsou všechno. OK, budu zračit si ten tejký. Nemůžu. Pak ne. Neblázni. Ale je to fakt, jako pár, jako pár, co bych zračit. Tak jsem to trénoval, no. Fakt dobrý. Tak vracím velkýho bráku. Díky ti, hele, respekt. Čau. Čau. Čau.